Můj dnešní host Lenka Kaprhálová a její web dietoložka.cz. Lenka radí lidem, jak změnit život, já jsem jedna z jejich klientek a Lenka mi poradila sladký tajemství, že jde zhubnout i ve spánku, z čehož já jsem byla naprosto nadšená. Jak se to dělá teda? No, ono to zní tak, když se to řekne, tak to vypadá hned prostě jako podezřelé. Prostě si lehnete a ráno se zbudíte třeba o 5 kg lehčí, no. Kéž by to tak bylo. Takhle to bohužel úplně nefunguje, ale faktem je, že tím, jak budu jíst odpoledne a večer, můžu ovlivnit to, odkud si tělo v noci vezme tu potřebnou energii na to, když potřebuje dělat různé ty opravy. My spíme, ale naše tělo pracuje. Jasně. Látková výměna funguje, takže všechno něco se ruší, něco se vystavuje a na to je potřeba energie. A já, když zvládnu správně nastavit to odpoledne a tu večeři, nebo někdo to řeší tím, že třeba večeří naposled v 5 hodin, tam jsou různé techniky. Na každého funguje asi něco přesně, jiného. Přesně tak, ale jde o to, že já na tu noc udělám takové podmínky, takovou peřinku pro ty hormony, které potom v noci pracujou a ty si potom potřebujou k té práci, si berou tu energii a to tělo, přesně tak, a jde to z toho tuku. Takže my za těch x hodin, kdy spíme, tak spálíme spoustu energie a ta už může jít právě z toho polštářku na tom bříšku. Dá se všeobecně říct, co je dobrý jakoby pro všechny, než potom samozřejmě konkrétně na každého klienta, ty mu určíš co, ale ty jsi mi říkala, že pivo večer byla dáme, pokud ho máte rádi, bohužel je zakázáno. To je byla pro mě zdrcující zpráva. To bývá, no. Taková plzněčka večer navnadí pěkně příjemnou ospalost a příjemnou náladu. Že to ale právě přeruší ten tok, aby si tělo bralo stuku. Tam jde o to takhle. Co tomu tělu nabídneš? Buď mu nabídneš něco, co obsahuje ten cukr, to jsou teda takový ty sacharidy, vystřeba to pivo, což je dvojitej, dokonce cukr, tam je to velmi rychle střebatelný. Tak když mu nabídneš ty cukry, no tak ono samozřejmě upřednostní ten cukr na tu práci. Je to pro to tělo jednodušší. Přesně tak. Je na to hlavně i zvyklý, protože ty sacharidy dneska jíme podstatně víc, než na to, jak se hýbem, takže to je taková bolest všech. Ale já, když mu dám na noc jenom tu bílkovinu, kterou potřebuje to tělo, než to spálí, než ji zpracuje, tak to vydá další energii. A k tomu nějaký dobrý přírodní tuk. Zeleninu, ano, ta může být. A k tomu nějaký tuk jako v podobě třeba těch ořechů nebo nějaký kvalitní rostlinný oleje. Tak tohle to už tomu tělu pomůže a už vlastně ten cukr zůstane na pokoji a vlastně se pracuje jenom s tím tukem. Je to takhle velmi zjednodušeně teda, jo, v rámci času, který samozřejmě, máme. Ale dá se spát, respektive dá se hubnout, i když si jdu lehnout. No. Tak milé dámy, zeleninou rozhodně nic neskazíte.